Takže všechny vás zdravím u pravidelných náhledů na následující týden a lehký zhodnocení toho uplynulého týdne obchodního. Pro ty z vás, kdo nás sledují ze záznamu, tak live vysílání je pouze u nás na Discordu. Je to zdarma, takže kdo by chtěl, tak se samozřejmě může přidat a sledovat to i live. A máme teda neděli, doufám, že jste si zase všichni odpočinuli přes ten víkend. Ve skupině byl docela jakoby velká aktivita, jak ve skupině, tak i na vašich obchodních plánech. Hodně jste tam na tom zase makali o víkendu, to mě samozřejmě jako velice těší, že jste tam zase jakoby přidávali spoustu nových věcí a nechci to nějakým způsobem více okecávat a rovnou se vrhneme vlastně na to, co nás dneska čeká při tomhletom vlastně streamu. Děláme si takovýto standardní zhodnocení toho minulého týdne, co jsme vlastně jako ve skupině zvládli. Pak se podíváme, co nás čeká v tom následujícím týdnu a pak se nakonec zase největší část tohohle z toho našeho streamu bude náhledy na trhy. Eurozlato ESK, možná dneska do toho zakomponuji ještě trošku toho Nasdaqu, který v neděli standardně nedělám. Dělám ho pouze jenom přes týden a vlastně v rámci skupiny. Tak. Minulý týden byl velice náročný. Jeli jsme si klasiku, to znamená všech 5 dní byly ranní náhledy a to jak v té psané formě s těma screenama 4, tak samozřejmě i live náhledy plus záznam. Minulým týdnu byl dokonce 8x 1:1 mentoring v délce 15 hodin. Bylo to pro mě velice náročný, ale pokud vlastně studenti jsou na nějakém rozcestí, kde prostě potřebují více pozornosti, jsem schopnej samozřejmě ty 1:1 ještě přizpůsobit. Měl jsem vlastně 2 1:1 navíc oproti standardu, protože standardní termíny jsou vypsaný na vlastně 6x v týdnu. Zvládnul jsem ještě 2 navíc. Myslím si, že to prostě bylo potřeba a jak říkám, jsem prostě schopnej vám vždycky jako víc vstříc, pokud je to důležitý a jste právě na nějakém tom rozcestí. Měli jsme jednou vlastně webinář, kde jsme probírali pokročilé nastavení NinjaTraderu 8. Řešili jsme tam hlavně nastavení našich vizualizací v nějakým tom opravdu už složitějším nastavování, hlavně v rámci, co se týká vrstev, že do toho vlastně jednoho grafu se dá dát spoustu indikátorů i z různých timeframeů, aby to ukazovalo v různých timeframech. Tak to si myslím, že bylo hodně dobrý, byly na to velký dotazy. Vždycky se snažím takhle vlastně jednou za čas, pokud těch dotazů a otázek je vlastně více na stejný témata, tak to potom jako takhle vždycky chci zvládnout nějak při jednom, abyste vlastně všichni věděli, co a jak se dělá. S tím, že ještě jsme tam vlastně ještě řešili vizualizace od Trading Beast, a to konkrétně na kopírku, na kopírování obchodů, když má někdo více účtů. A řešili jsme tam právě automatický výpočet pozic, pokud zadáte vlastně vstup do pozice, ať limitní, anebo přímo vlastně live, tak vám to automaticky přepočítá tu velikost pozice v rámci vašeho nastaveného stop lossu. Zvládli jsme i pokec nad grafy, který máme pravidelně každou středu. Trvalo to 2 hodiny 45 minut, takže jsme byli téměř vlastně na stropu těch 3 hodin, který máme nastavený. Byl jsem takový trošku pesimistický, když se začalo, bylo nás tam tentokrát o něco méně než obvykle. Bylo tam i spousta nováčků, který v nějaké fázi nedostávají vlastně možnost tam pokládat nějaký dotazy. Nakonec to teda ale jsme se tam hodně zakecali a byli jsme tam schopni být téměř 3 hodiny, takže za mě to bylo super. A každý vlastně ten týden, takhle když dělám to zhodnocení, vlastně co jsme všechno v té skupině udělali, tak mi dávají právě hodně smysl, jak ty pokeci, který máme tu každou středu, tak ten samotný mentoring, tím se hodně si myslím, že odlišujeme od ostatních skupin právě v tom individuálním přístupu, kdy vlastně každý má 1 až 2 1:1 v měsíci, který si myslím, že vás velice posouvají, jo? V té vaší cestě toho konzistentního tradera. Takže prostě jeli jsme ten minulý týden opravdu jako na plný pecky, přiznám se, že jsem toho měl v pátek večer už prostě opravdu plný kecky, takže ale beru to tak, že děláme to hlavně pro pomoc vlastně vám, členům.
Takže jedeme stále na plný plyn. Teď se pojďme podívat, co nás čeká v tom následujícím týdnu. Samozřejmě jedeme furt v tom samém, to znamená, že ranní náhledy ráno stále trvají, to znamená, že všech 5 dní tam hodíme vždycky ty ranní náhledy v rámci psané formy pro lidi, kteří jsou v práci, nemůžou se dívat v práci na video nebo na nějaký ten livestream, tak aby to měli ty náhledy v rámci té psané formy. Samozřejmě uděláme i ten live a pak samozřejmě i záznam plus levely a zóny do grafu, jak do Ninja Traderu, tak do TradingView. Tyhle ty náhledy nedělají se samozřejmě jenom pro ten samotný den. Důležité je, že tam zůstávají všechny tyhle náhledy, včetně těch levelů a zón, včetně toho záznamu. Snažím se tam dělat už vlastně více nějakých 16 měsíců. Tam vlastně tyhle záznamy jsou, a to včetně té psané formy, tak vlastně i těch levelů a zón do těch grafů. Je to hlavně z toho důvodu, že teďka spousta z vás, což vlastně bylo, na co jsem opomněl vlastně na začátku toho našeho webináře minulý týden, jsme se bavili o tom, jak nastavit ten playback, a abyste vlastně byli schopní dělat si ty backtesty v grafu, který jede, a ne v grafu, který už je hotový, což samozřejmě potom vás hodně ovlivňuje v tom, když vidíte, jak to dopadlo. Tak samozřejmě tyhle ty ranní náhledy, ta databáze a vlastně ta historie se tam dělá hlavně proto, aby se to potom dalo použít v rámci i toho obchodování na tom playbacku, vlastně zažívání si té strategie, točení těch grafohodin, jak říkáme, a vlastně zažít si tam opravdu ten vstup do toho obchodu, když nevíte, jak to dopadlo, jet podle té strategie, využívat právě těch levelů a zón, které jsou z toho aktuálního dne. Takže když se díváte na něco třeba v srpnu loňského roku, tak jste schopni si tam nahrát ty levely a zóny, podívat se na to, co se vlastně očekává, podívat se vlastně i na ten záznam z toho webináře, který vám potom hodně vlastně jako usnadní to obchodování na tom playbacku, což je vlastně takovej poslední krůček předtím, než je tam ten vstup do toho live obchodování. A to buď na té propce nebo s těma vlastníma penězma. Já osobně razím vlastně ten názor, že pokud tady jsou ty propky, tak určitě je využít, než obchodovat s vlastním kapitálem. Nás samozřejmě čeká mentoring, takže na příští týden zase plně obsazeno, dokonce první volný termíny až na 25. února. To znamená, že kdo ještě nemá domluvenou 1.1, kterou jsme si třeba nedomluvili na konci 1.1, protože jste třeba ještě nevěděli, jaký máte kalendář, tak určitě se na tohle zaměřte, pošlete mi to, abyste si vlastně ten svůj termín zabukovali. No. Tak, co se týká pondělního webináře, uděláme si zase detailní rozbor pohybu, jak jsem říkal, chci to prostě dělat jednou za 14 dní, kdy se vezmeme zase ty trhy, co za ten den udělali, vezmeme, jaký byl náhled, vezmeme, kde byly ty klíčové úrovně, jak se vlastně dalo vstupovat do pozice, kde vlastně byly ty targety, kde byly ty vstupy, přesně podle strategie, žádný nesmysly, ale přesně, hele, dělá to tohle a tohle, protože to je ta naše strategie, tady jsou přesně ty vstupy podle momenta trhu, s nízkým stop lossem nebo s konzervativním stop lossem, záleží na trade, budu tam ukazovat zase oba dva ty stop lossy a samozřejmě target, jak dílčí, tak potom primární, jestli tam ten trh dojel a nebo nedojel. Takže to nás potom čeká v pravidelném pondělním webináři, s tím, že zase za 14 dní si dáme už webinář podle nějaký prezentace, pravděpodobně stihnu už udělat ten webinář na tu naší strategii toho skalpu, kde se hodně budu zaměřovat přímo na to skalpové obchodování, jaký jsou targety v rámci skalpu, kde jsou přesně klíčové úrovně v rámci skalpu, jaký timeframe vlastně použít a jaký doplňkový vlastně vizualizace k tomu používat, aby tam bylo vlastně dosaženo maximálního možného zisku a hlavně, aby to bylo na té správné hladině, projevilo nám ten trh, to momentum toho trhu pro ty vstupy. Jo, pravděpodobně to stihnu udělat, tak abych vlastně slíbil to, že by to mělo být někde v té první půlce toho února. A samozřejmě čeká nás pravidelný pokec nad grafy, takže ano, zase ve středu od 8 hodin se na vás budeme s Tomášem těšit a můžeme tam zase rozebírat spoustu situací na grafech, bavit se o propkách, bavit se vlastně o čemkoliv, co vlastně souvisí s tradingem a nějakým způsobem vás to třeba trápí, pálí, nebo byste potřebovali něco dovysvětlit, je to vlastně taková nástavba i těch 1.1, něco jste si tam třeba nemuseli vzpomenout zrovna v tu chvíli. Je to vlastně i takový ujištění v tom, že pokud vy sami řešíte nějaký problém, nebo se třeba na nějakou situaci nevíte, jak nahlížet,
tak tam vlastně u toho pokecu se zjistí, že nejste sami tady v těch, nechci říct jako problémech, ale tady v těch situacích, kdy třeba nevíte, anebo se třeba s něčím nevíte rady a zapomněli jste to třeba říct na té jedné jedničce, tak tam vlastně máte i takový ujištění, že v tom nejste sami a že ty problémy, které řešíte vy, řeší vlastně úplně všichni. Tak, co se týká novinek, tak pracujeme na spoustě věcech. Myslím si, že ten minulý týden, vlastně, když jsem dělal tyhle náhledy, tak tam těch novinek bylo více než dost. Měli jsme tam vlastně dvě nové vizualizace, jedna byla úplně nová a druhá byla taková nástavbová, kde jsme si tam ukazovali, že jsme do volume profilu přidali deltu jako pomocníka právě, aby jsme věděli, který ty obchodníci byli aktivní v rangích, protože to nám order flow nebo nějaký takovýhle indikátor moc jako neukazuje a zjištění toho, jestli v range byli aktivní agresivní prodejci nebo agresivní kupci, obzvlášť když jdeme do nějakého trendu nebo do nějakého směru, tak je určitě jako vhodný vědět. Jo, prezentovali jsme spolupráci s Trading Beast, teď se tady právě uzavřely tyhle tři věci, teď pracujeme na dalších věcech, na kterých pracujeme konzistentně, zase to bude o něčem, co nám vlastně jenom pomůže a usnadní nám tu práci právě při tom obchodování, aby jsme tam nemuseli něco vypočítávat, nebo aby jsme museli složitě si přijít na některé věci. Takže věcí se dělá opravdu hodně, takže můžete se zase těšit. Brzy předvedeme nějaké novinky. Tak, půjdeme se podívat na ten příští týden na makra. Příští týden je zase hodně jako výživný na makra. Nejdůležitější makra nás potom budou čekat v pátek v Americe, takže pravděpodobně se ten trh na to bude hodně připravovat v rámci celého dne. Důležitý potom jsou makra pro euro vlastně v ten čtvrtek, takže taky hodně důležitý makra. Určitě sledujte rozpad maker každý den, který máme u nás na Discordu. Je to tam velice brzy ráno, někde okolo 7 hodiny už to tam vlastně de facto visí. Je tam kompletní rozpad maker na ten daný den, a co to vlastně znamená ty makra. Dívat se na to, ne každý makro je silný, tak jak tady vypadá, že je červený. Takže určitě na tohle je dobrý se podívat, jenom abyste viděli, co se vlastně může dít. Velice brzy tam potom přidáme ještě vyhodnocení maker, vlastně pro podporu nějakého střednědobého nebo dlouhodobého trendu, co to vlastně jako znamená, když ty makra vyšly tak, jak vlastně vyšly. Jo? Nezapomeňte, že ještě nám dobíhají earnings. Minulý týden byl taky velice výživný na earnings a tento týden, příští týden vlastně budeme pokračovat. Důležitý je určitě AMD, který má svoje earnings. Důležitý samozřejmě bude, co se týká Nasdaqu, mnohem důležitější než AMD bude samozřejmě Nvidia, která bude na konci měsíce, ale to AMD samozřejmě bude ukazovat nějaký ten rostoucí trend a zájem vlastně o ty čipy a vlastně všechno, co se týká umělé inteligence. To znamená, že jsou to zase jako velice důležitý earnings vlastně v tom následujícím týdnu. Jo, a jak jsem říkal, ten kompletní rozpad těch maker každý ráno u nás na Discordu popsáno. Tak, a to je vlastně z té první fáze všechno a teď se budeme podívat samozřejmě na náhledy na ty trhy, co sledujeme. Čeká nás euro, čeká nás zlato, čeká nás ESK a mrhneme se na to, jak to teďka aktuálně vypadá. Takže začneme eurem, zase jako vždycky nejdřív dáme hodně vysoký timeframe, to znamená, že tohle máme vlastně weekly graf na ročním profilu. Vidíme, že euro, tím vlastně, jak oni zavírali vlastně v tom minulým týdnu, tak tady vlastně udělali to, že zavřeli nad tím VPOC, zavřeli vlastně i lehce nad VAH minulýho roku, což vlastně nebylo nic, v žádném případě nic shortového, byl to velice agresivní vlastně long, co to vlastně ten trh tady předvedl v tomto týdnu. Jsme krásně dojeli high roku 2025, zavřeli jsme vlastně roční gap, což je jakoby super, byl to velice dobrý target, který oni tady nedojeli, když byli tady nahoře, tak nedokázali vlastně dojet close ročního gapu, to si vlastně všechno zvládli v tomhletom týdnu a byl z toho krásný pohyb nahoru, kde potom nakonec nahoře přišla otočka pro vlastně vybrání takhle klíčový likvidity vlastně toho minulého roku a zavření toho ročního gapu, tak tady přišla potom otočka, nádherně to tam udělali na price action i z pohledu volumu a byl tam vlastně ten velký pád dolů s tím, že můžeme si všimnout to, co je hrozně důležitý, že ten trh vlastně otevřel s gapem. No, otevřel s gapem a ten close vlastně toho minulého týdne není vlastně zavřený, není ještě otestovaný.
Jo, tohleto je close z pozice settlementu, protože se díváme na weekly, když se potom podíváme na daily, co se týká časového close, tak ten close byl trošku vejš, proto tady třeba vidět, že zavřeli přímo na VAH roku, ale oni opravdu zavřeli kus nad tím v rámci času. Nicméně tím, že tady není otestovaný close vlastně týdne a zároveň je to vlastně settlement toho dne, tak je to výborný target teďka vlastně k tomu dojetí. Když se takhle podíváme na tenhle trh, tak tento týden bude velice klíčový, pravděpodobně velice klíčový, jestli ten trh se bude pohybovat dál v tom longu, anebo jestli se vrátíme zpátky do té value array pod to VPOC toho minulého roku a budeme tady testovat ten open drive, co tady ten trh nechal. Máme tady hromadu likvidity, co ten trh tady vlastně jakoby nevybral, počítalo se s tím, že když ten trh sem byl najetej, takže by tohle samozřejmě mohl dobrat. Nicméně v tomto týdnu, v tom minulým týdnu, předminulým přišlo to, co přišlo. Byl tam ten obrovský pohyb nahoru, výběr likvidity, zavření toho gapu, což samozřejmě může signalizovat to, že se navrátíme zpátky do té value array a budeme pokračovat zase směrem dolů. Po případě, pokud zůstaneme nad touhletou hladinou, což je nejsilnější hladina v rámci týdenního grafu a v rámci ročního vlastně profilu z toho loňského roku, tak tohle to prostě je tak strašně silný support, že pokud budeme nad tímhle tím, velká pravděpodobnost bude, že se budeme pohybovat směrem nahoru, protože tady ten trh nechal spoustu dalších věcí, které ještě nejsou testované, jako je close vlastně weekly, je tam netestovaný VPOC, weekly rotace, co znamená, že to je velice silný level, kde je akumulovaný obrovský množství volumu a ten trh prostě to nedokázal otestovat před tím velkým pádem, který vlastně byl před 2 lety. To znamená, že tohle to bude velký target, velký magnet nahoru, pokud ten trh udrží právě tu oblast toho VPOC minulého roku, včetně VAH toho minulého roku. Jakmile se dostaneme dovnitř, počítám s tím, že bychom měli otestovat Open Drive. Když se podíváte na ty týdenní svíčky a budete hledat Open Drive v jakýmkoliv týdnu, tak ho najdete velice stěží. Těchto z těch Open Driveů tam bývá velice málo. Tím nechci říct, že ten trh nedokáže otevřít s Open Drivem ten týden, ale vždycky z největšího procenta ten trh, ten Open Drive v průběhu toho týdne dojede. Teď ho tady máme netestované, jsme nad obrovskou vlastně zónou, která teďka bude definovat ten trend pro budoucí týdny, možná měsíce. To znamená, že pokud tady vydržíme nahoru, pokud se dostaneme zpátky, velice pravděpodobně budeme vyklepnout tyhle věci, co ten trh tady nechal, se završením vlastně na high toho předminulého roku, aby tam nevzniknul gap pro ten rok následující. Samozřejmě tím, že jsme otevírali uvnitř value array v rámci tohoto roku, vyjeli jsme nahoru vykopat tu likviditu, vrátili jsme se zpátky dovnitř, pokud se vrátíme zpátky dovnitř, bude to jasná neakceptace vyšší ceny a měli bychom se pohybovat v oblasti té předchozí periody, to platí pro jakýkoliv timeframe, nejenom pro roční, ale pro jakýkoliv timeframe a měli bychom se pohybovat v rámci oblasti hodnoty toho předešlé periody, to znamená, že ideální ten open drive, ideální ta likvidita, máme tady VWAP, máme tady low volume not toho minulého roku, velice superový targety potom pro ty následující týdny. Tak, to máme nějakým způsobem zhodnocení toho minulého týdne, kde se nacházíme v rámci ročního profilu. Půjdeme se podívat na daily. Když se podíváme na daily, tady vlastně je hrozně hezky vidět, jak tady vlastně byl ten velký pohyb nahoru. Dojeli jsme si právě ty super targety z toho ročního vlastně grafu. Pak tam vlastně přišla, hlavně jsme tam najeli velkým volumem, to je strašně důležitý. Ty otočky se dají velice dobře číst podle toho, že tam ten trh najde extrémním volumem, který tady vlastně v minulosti taky zase se najde velice zřídka. TVIčko nám odletělo do vesmíru, takže tam se ta korekce dala opravdu očekávat, že vlastně jako vypláchneme zpátky dolů na tu korekci. Co se týká targetů v těch korekcích z toho timeframeu, tak samozřejmě ideální by bylo, aby jsme tady za prvý zavřeli ten gapík, co tady ten trh nechal. Nemáme testovanou tu close časovou, co se týká weekly, nemáme vlastně otestovanou tu likviditu, máme tam malinkatý gap, nemáme ani otestovaný settlement. Ten potom uvidíme v těch nižších timeframech, kde ho mám zobrazený. To znamená, že ideální je navrácení vlastně do této oblasti, vykopání. Ono u toho je VAH roku 2025 právě a je to zároveň u toho projetého swingu, který byl bez reakce.
Tady se projel swingový pivot close, který na to ten trh neměl žádnou reakci a odjel. Tyhle ty swingové pivoty se chodí velice často testovat, takže pokud bych měl říct z toho timeframeu, co vlastně pro ten trh by teďka mělo být zajímavý, tak je to přesně tady ta oblast, kdy vlastně se bavíme o projetém swingu, bavíme se o VAH minulého roku a bavíme se o tom close netestovaném toho předminulého týdnu dneska už. Jo. Že tohle je velice důležitý target, kam ten trh by se měl vrátit, s tím, že pokud budeme držet rezistence z vyšších timeframeů, tak z pohledu daily jsme ve velice dobrým vlastně trendu a první vlastně support v rámci struktury až tady dole. Tady je první trendový pivot, je to první engulfová zóna a je to vlastně struktura na daily. To znamená, že když se budeme bavit o tom velice důležitým supportu, který ten trh tady dělal a který je vlastně volumový a zároveň i ze struktury, tak je to přesně tohleto místo. Vidíme, že tam u toho máme i netestovaný volumy, takže tohle bude velice důležitý target, kam by se ten trh měl dostat, pokud máme dělat korekční pohyb. Víte, že korekční pohyby z toho daily se velice často vyjadřují 4 hodinou a že dokud nám ta 4 hodina bude držet ten trend dolů, to znamená, že budeme sice v pullbackovém pohybu z daily, ale v trendu na 4 hodině, tak ten pullback nebude ukončený. Proto je potřeba sledovat, co ten trh bude dělat tady na tom projetém pivotu a zároveň na tom VAH minulého roku. A bude strašně důležitý sledovat tu 4 hodinu, jestli nám nemění strukturu. Jakmile 4 hodina bude změněná zpátky ze shortu na long, tak je to v obrovském množství případů ukončení pullbacku a pokračování v trendu z vyššího timeframeu, konkrétně z daily. A měli bychom zase pohybovat nahoru. Jo? S tím, že dobrý targety samozřejmě jsou zpátky navrácení sem. Tady to není open drive, oni tam malinka take not nechali, ale i tak prostě je to velice agresivní open, kdy vlastně ten trh dokázal udělat tick nebo dva vlastně proti a potom jít do jednoho směru. Takže určitě navrácení sem do této oblasti. A tady nahoře je velice důležitý ten target, kde vlastně máme za prvý, předtím je netestovaný weekly close, takže skvělý, výborný target, co ten trh nedojel, prostě vykopal tu likviditu a prostě odletěl pryč. Takže velice dobrý target je tohleto, kde je netestovaný ten weekly close, je tam zároveň i weekly close gapu a tady nahoře je obrovská netestovaná ta volume. Je tady netestovaný VPOC weekly, je tam netestovaný VPOC vlastně session, je tam gap na daily, tohleto velice dobrý target pro následující týden. Já neříkám, že ho musí jakoby dát teď aktuálně jsme najetý dolů, ale tohleto pro buď to následující týden nebo následující týdny, pokud udržíme tu hodnotu toho VAH minulého roku a VPOC minulého roku plus tu daily strukturu, tak to samozřejmě bude výborný target na to pokračování longu, jo, v rámci toho time frame. Samozřejmě taky hrozně bude záležet na to, jak zavře pondělí, protože ten trh už nám tady udělal engulf, pokud nám ho potvrdí, vytvoří se nahoře swingová značka a to nebude úplně jakoby super pro pokračování longu, protože trh nám bude ukazovat právě zamítnutí pokračování longu a měli bychom se delší dobu pohybovat právě v té korekci. A jakmile se ten trh změní, třeba v následující týdny, nepočítám s tím, že by to tento týden měl nějakým způsobem celý otočit, i když samozřejmě stát se to může, a to jsou dost silný, uvidíme, co nám vlastně bude dělat dolar, tak samozřejmě se potom budeme pohybovat v tom shortu a pojedeme do těch targetů, co jsem ukazoval z toho vyššího timeframeu, z toho ročního profilu. Takže tohle to jsou targety a teďka nastavení v rámci daily. Vidíte, že nám to hezky koreluje i s tím ročním grafem, kdy jsme tam ukazovali ty týdenní svíčky, že tam prostě je něco nedojetýho, je tam ta netestovaná volume, ideální se prostě vrátit zpátky. Když se podíváme na tu 4, kde vlastně máme propsaný i ten měsíční profil, tím, že máme konec měsíce, tak je to samozřejmě velice na místě, probrat si vlastně to, jak ten měsíc minulý vypadal, jak vlastně uzavřel v rámci profilu. A když se podíváme na vlastně ukončený volume profil minulého měsíce, tak vidíme, že ten trh zavírá pod VAH toho aktuálního měsíce, zavírá zároveň pod touhletou rangí, jo, zavíráme tam pod tím, porušujeme ty trendové pivoty. Ten trh porušil ten obrovský složený engulf nahoru do longu, tu velkou silnou longovou aktivitu prostě porušil. A to i bez ohledu na to, že tady udělal velkou volume při jeho testu, takhle neustále pokračoval dál. Víte, že tady jsme v pátek shortovali u toho eura, protože to bylo velice dobře nastavené na ten short.
Nicméně oni to celý přijeli ještě níž. Já jsem tady opravdu shortoval jenom nějaký kus právě do tohohle z toho velice silného supportu. Nicméně oni nám ho dokázali znova přejet. Jo, ten support. To znamená, že jsme velice dobře najetí na pokračování toho shortu a tady máme ten výborný target, kde vlastně máme ten weekly close, zároveň ten close toho daily gapu. Tady u tohohle z toho malinkého obdélního, té malinkatý elipsy, je právě ten netestovaný settlement. Tady vidíme, že tady máme set a to je settlement právě toho předminulého týdne a zároveň toho pátku. Jo, a je to vlastně zároveň settlement toho týdne, to znamená, že tohle je na dojetí, luxusní, takže jakmile tady, jak tady ten gap, tak ten settlement je skvělý na to dojetí, kam by se vlastně ten trh měl dostat. Vidíme, že máme tady obrovskou chybějící volume, máme tady low volume node, oblast vlastně low volume nodu, minimální volume v tom minulém měsíci, tohle se chodí testovat. Testovat anebo doplňovat, jedno z toho. Jo, trh taky se může zajet do tohohle z toho low volume nodu. Je to velice silná zóna, protože tam je i VPOC toho předminulého měsíce. Takže tohle to považuji pro ten následující týden jako opravdu superový target, kam by se ten trh mohl dostat. Doplnit to volume, který tady chybí, testnout zase, protože tady u tohohle z toho máme i to VPOC toho minulého roku. Máme tady u toho VAH minulého roku. Máme tady u toho ten netestovaný settlement plus ten gap. Tady to jsou skvělý targety pro ty shorty, pro ten následující týden. Když se podíváme, tak oni sice zavírají pod tím pivotem, ale struktura ještě není porušená. Ještě ten trh strukturu neporušil a bude velice zajímavý, jaká bude reakce v té Ázii. Jestli to budou schopní i hned vrátit zpátky, anebo tady skutečně prostě budou tady rotovat dál a ta struktura bude porušená. Jakmile tu strukturu porušení, tak už vlastně máme všechny indicie, protože by tam měl přijít ten short, protože jakmile jsou porušený ty trendové pivoty, ze zhora na 240 už máme ten swingový pivot, což je to zamítnutí pokračování vlastně toho longu. Trh nám porušuje support, no tak prostě budeme pokračovat a velice pravděpodobně budeme pokračovat do těchto levelů. Pokud jsme zavřeli uvnitř té value array toho měsíce, tak se velice často ten trh pohybuje uvnitř toho VAčka. Nevyjíždí z něho hned, ale pohybuje se uvnitř. Teď ten trh má před sebou ten gap, má před sebou i ten VWAP, což je vlastně součást tohohle z toho targetu, kam počítám s tím, že by se ten trh mohl dostat v následujícím týdnu. A máme tady to VPOC toho předminulého týdne. Ideální target. Jak tohleto, tak tohleto, tak tohleto. Vrátit se prostě sem. Tady potom sledovat, co nám dělá 4 hodina, protože my samozřejmě víme, že z daily jsme v longu, jsme na velice silný hladině, proto je to celý v červeném v rámci vysokých timeframeů těch zón. A pokud tady nám dojde k porušení 4hodinové struktury opět do longu a budou nám to potvrzovat ty pivoty a engulfové zóny, navrátíme se zpátky do toho trendu z toho daily. Budeme po testu daily struktury, budeme po testu všech těch věcí, co ten trh tady dole nechal. A pokud tam ten trh bude projevovat momentum v rámci porušování struktur a budou nám tam sedět pivoty, přejdeme minimálně do range a porušíme tu strukturu, no tak prostě pokračování longu. S tím, že navrácení zpátky do této oblasti z pohledu 4 hodiny, to je ta projetá range, tady se očekává zastávka, tady potom je další skupinový target, kam by se měli dostat, je to kontext trhu na 4 hodině, kam se vlastně dostat, je to zároveň VPOC weekly, to znamená toho minulého týdne, velice důležitý target s možností pokračování a můžeme se bavit o tom, že pokud zachovají zvýšenou volatilitu, tak tady nahoře je ten velice superový target, kde očekávám dlouhodobý zásek, protože pokud to je rotace na weekly grafu, tak nepočítám s tím, že ten trh to během 1-2 týdnů přejede, ale zůstaneme tady nějakou dobu viset s nějakýma korekcemi a navrácení se vlastně do této oblasti. Jo? Že to je v rámci 4 hodiny a monthly profilu. Budeme se podívat na weekly, tam je to hodně podobný právě z té 4 a z toho monthly a velice dobře nám to vlastně ukazuje ty dobrý targety. Jo? Tady teďka důležitý je, že v rámci minulého týdne zavíráme pod VAL-kem. To je velice agresivní close, uvidíme ještě, jak bude open, ale nepočítám s tím, že bychom měli otevřít s gapem, takže se vrátíme zpátky do VAčka hnedka. Jo, nemáme tam jako hlášení nic prostě jakoby extra, co se stalo teďka přes víkend, aby to prostě nějakým způsobem extrémně gaplo. To, že to gapne dolů, je to velice pravděpodobný. Ty trhy
když takhle zavírají ten trh kousek od takhle silných targetů, kam prostě oni nebyli schopní dojet v průběhu toho času, který měli v ten pátek, tak počítám s tím, že tohle to bude ráno hotový. Že tohle to prostě oni dodělají. Otázka je, jestli bude dodělaný i ten settlement, protože tady máme ten dobrý target, tady je ten settlement, netestovaný toho pátku a minulého týdne, zároveň vlastně na tom VAH roku 2025, tohle je skvělý target, tady to je výborný target, to je to projetý VPOC před minulýho měsíce, velice dobrý target, kam vlastně ten trh by se mohl dostat, jo. Tohleto, vidíme, že ten trh to přejel velice agresivně, to VPOC, odjel prostě od toho a vyjel hnedka nad to. Zároveň je to i VPOC weekly, který ten trh projel bez reakce. To znamená, že pro tento následující týden je tohleto luxusní target, pokud se budeme pohybovat pod VAL minulýho týdne. Pokud se budeme pohybovat pod tím VALkem a trh nám nevleze dovnitř, tak tohleto a tohleto jsou podle mýho názoru jasný targety, kam bychom se prostě měli dostat. Jo? S tím, že samozřejmě tady máme potom netestovaný VAH weekly toho předminulého týdne. Tady je vidět ten obrovský pohyb v ten pátek, který vlastně oni udělali ten předminulý týden, jak vlastně nahoru jeli absolutně bez volumu. Tady s tím VAčkem a s tím vývapem to vlastně vůbec nic nedělalo, oni prostě letěli nahoru, ale nic ostatního se nehlo. To znamená, že nahoru jeli absolutně bez volumu. Je to hezky vidět i na tom mantli profilu. Tak tohle je celý na to dojetí. Jo? Tohle je celý na dojetí pro ten následující týden, pokud se budeme pohybovat pod VAL toho předchozího týdne. Tak tyhle tři targety beru jako super na dojetí následujícím týdnu. To samozřejmě tohle se celý mění ve chvíli, kdy ten trh cokoliv z toho otestuje a změní tu 4 na long, tak to další targety v tu chvíli padají. A pokud nám trh ještě bude schopný vlízt do value array toho minulého týdne, no tak prostě budeme pokračovat nahoru a s tím, že tady máme velice dobrý dílčí target, open mimo value arrayu, dostaneme se dovnitř do value array, do oblasti hodnoty toho předchozího týdne, tak bychom ji měli začít doplňovat. Tady nahoře máme první vlastně superový target, což je kontext trhu na 60. Je to zároveň i vývap toho minulého týdne, to znamená, že dojet si tuhle oblast úplně super a tady to považuji za velice dobrý target, což je VPOC minulého týdne, VAH minulého týdne, je to zároveň velice důležitý kontext trhu na 60 minutě, protože tam máme 2 swingové pivoty, to znamená, že tohle je rezistence jako blázen. Když se podíváme na tu 4, tak je to přesně tohleto. Jo, krásně nám to koreluje s tou 4 hodinou. Pokud bychom se bavili o 4 hodině, tak tady máme vlastně ten target z té 60, to znamená nějaký dílčí target, primární target v rámci té 4 hodiny, v rámci toho nějakého denního targetu, ideální dojet si vlastně až tady pro tuto zónu. No a jakmile nám ten trh v následujícím týdnu bude schopný opustit value arrayu, dostat se vlastně nad to VPOC, a euro to velice dobře umí, euro je schopný během jednoho dne, hnedka třeba podílka, je schopný projet celou value arrayu a pokračovat prostě vesele dál. Tak OK, tady se potom můžeme bavit o těch dalších targetech v průběhu toho zbytku toho týdne s hlavním targetem až tady nahoře, což je právě to VPOC, celý tý range na tom weekly. Jo, takže tohle jsou klíčové úrovně pro euro hnedka vlastně i na ten kraj toho následujícího týdne. Já jsem hrozně zvědavý, jak ten trh bude otevírat a co nám vlastně předvede ta Asie. Ideální by prostě bylo, aby ten trh udělal velký pohyb dolů v té Asii, aby vlastně ještě setrvačností udělal jakoby ten silný pohyb dolů, protože potom pokud nám tady změní nižší time frame, tak bude velice dobrý target. Ta projetá volume a to vlastně VAL jak weekly, který je netestovaný v tuto chvíli, protože otevíráme mimo, nebo zavíráme, ale pravděpodobně otevírat. A ten trh velice agresivně zavřel i v rámci value array toho pátku právě. Tady to jsou intradenní zóny pro připravený na ten zítřek. Já je zase budu upravovat v rámci toho, co udělala ta Asie. Tady hlavní zóna vlastně pro ten zítřek a hlavní target. Nepředpokládám, že bychom měli udělat nějaký extrémní pohyb. Samozřejmě stát se to může, proto tam jsou připraveny další zóny. Nicméně tohle bude velice klíčová oblast, protože tady je to VAL jak pátku, tak VAL toho minulého týdne. Velice klíčová oblast. Jakmile nám tam vlezou dovnitř,
no tak budou uvnitř value array jak týdne, tak daily, no a prostě půjdeme dělat korekci. Prostě půjdeme korigovat a měli bychom dojet aspoň do tohohle z toho targetu, jakmile to přejedeme, budeme prostě pokračovat nahoru. S tím, že co se týká shortu, tak ten settlement ideální prostě na to dojetí, na tom VAH minulého roku, což je netestovaný, s možností samozřejmě pokračovat až do toho monthly VPOCčka. Já tohle to potom budu upravovat právě i v rámci toho, jak ten trh udělá pohyb v té Asii. Ale co se týká těch klíčových úrovní, jak vlastně ten trh zavřel a jak vlastně to vypadá, jak v rámci minulého měsíce, je super, že nám ten měsíc zavřel, že toho můžeme krásně využít, že prostě už je to hotový, vyřešený a můžeme se o tyhle levely opírat. Už se nám tyhle levely měnit nebudou, protože je uzavřená perioda. A tyhle targety, na tyhle já budu cílit v průběhu celého příštího týdne a budu sledovat to chování, jak to ten trh dělá na těch nižších timeframech i na té 4 hodině a do kterého vlastně směru jsme nejlépe nastavení. Všechno ostatní budou jenom korekční pohyby, které se dají samozřejmě taky velice dobře zobchodovat, ale primární budou právě ty cíle, které tady jsem nakreslil a mám připravený právě z té 64 hodiny, kde vlastně jsou obsažený i ty vysoký timeframey. Tak. Takže opustíme euro, tohle jsou klíčové úrovně, co se týká eura na ten příští týden a na to kompletně, jak teďka ten trh je nastavený. A půjdeme se podívat na zlato. Já bych tady asi úplně jako nechtěl tady jako nějak rozebírat, co se týká nějakých výplachů. Ano, zlato prostě udělalo největší korekční pohyb v historii. Bylo to očekávaný, nikdo přesně nevěděl, kdy to bude, nicméně to, co bylo za makra, a jak ten trh vlastně jako byl nastavený, tak se to dalo očekávat, že tam ten silný pohyb přijde. Obrovsky se zvedla volatilita na zlatě, kdy vlastně hodinová svíčka nám vlastně měla tak velkou volatilitu jako dny předtím. To znamená, že bylo to velice volatilní a hodně to jakoby jezdilo. Když se ale podíváme, co se týká zlata, protože fakt to bych jako nechtěl nějak extrémně rozebírat, myslím si, že toho jste se dozvěděli spoustu z různých médií a z různých příspěvků od všelijakých lidí, od kterých se třeba dlouho neslyšeli, protože nebylo o čem psát na tom zlatě, tak prostě najednou začali prostě ukazovat příspěvky, jak ano, prostě zlato udělalo obrovský pohyb dolů. Byla ta otázka času, kdy to přijde. Nicméně, když se podíváme na to, jak to vypadá v rámci weekly těch svíček, v rámci weekly PAčka a podíváme se, jak to vypadá v rámci VAčka toho minulého roku nebo v rámci vůbec profilu, tak důležitá informace pro aktuální nastavení. Teďka v tuhle chvíli máme signální svíčku do shortu, což je super. Na weekly signální svíčka do shortu je výborná indicie na pokračování shortu. Vidíme, že tady máme osamocenou engulfovou zónu, což je zároveň struktura na weekly. Není to dojetý, není to testovaný, je tam u toho gap, skvělý na dojetí. Takže aktuálně to vypadá, že budeme pokračovat v korekčním pohybu směrem do jasných targetů z price action plus volumu. Vidíme, že ten trh má tady jeden, druhý, třetí netestovaný weekly close. Tady jsou děury úplně jako neskutečný. A velmi pravděpodobně, velice pravděpodobně si to ten trh v tomto týdnu celý smázne. Jo, velice pravděpodobný je, že ten trh tohle půjde smazat. On vlastně i tady otevřel s gapem, což už byl čtvrtý po sobě. Jo, já většinou zažiju dva. Jo, že jsou tak jako, že dva. Většinou jeden. Jeden weekly close, netestovaný OK, jak otevře další týden s gapem, tak už ten gap se dojíždí. Tady zlato udělalo vlastně 3 nedojetý, čtvrtý teda už dojelo a teď jsou aktuálně velice dobře najetý do toho shortu. No. Takže pozor na to, pokud bude zvýšená volatilita i nadále a očekává se to, že bude zvýšená volatilita i v rámci maker, který nás čekají v následujícím týdnu, tak bych se vůbec nedivil tomu, kdyby jsme následující týden udělali úplně ještě ten samý pohyb dolů, už asi ne tak agresivně, že se to udělá během jednoho dne, že jeden den se udělá bu a vrátí se to a další den prostě bude výplach, ale možný nějaký konzistentní pád, který nám vlastně bude doplňovat tyhle gapy potom openu a dojede si prostě strukturu v rámci engulfové zóny a trendového pivotu jako korekční pohyb. Jo? Vypadá to teďka velice nadějně, že bychom prostě mohli udělat ten korekční pohyb dolů. Což tohle je teďka aktuálně velice důležitý support, je to na volumu, je to plnohodnotný kontext trhu, takže na dojetí skvělý. Další target potom dolů je oblast VPOCčka této range, je to zároveň VAH minulého roku, to znamená, že dojet si tohle úplně jakoby super, co by ten trh vlastně mohl dojet
zase nějaký následující týdny, nepočítám s tím, že by to mělo dojet v tomto týdnu, ale třeba v ten následující nebo v ten další, pokud se nám tady nějakým způsobem zaseknou, očekává se, že tady bude zásek, tak potom tohle to samozřejmě bude velice dobrý target. Jestli to dojedou za měsíc, za 2, za 3, to nikdo neví, ale tohle ty věci se prostě dojíždějí a velice málo kdy ten trh nechá tohle netestovaný v rámci, a obzvlášť v rámci roku. No, tyhle ty věci se opravdu testujou. A potom jak samozřejmě budeme tady sledovat, co se bude dít, jestli nám vlezou do value array, jestli nám změní strukturu, dostanou se do range v rámci pivotu a potom můžeme vyklesávat do VPOC minulého roku, včetně VWAPu, který nebyl mimochodem testovaný celý minulý rok, tam poslední test byl někde v lednu nebo v únoru nebo kdy. A pak vlastně tu oblast vlastně té férové ceny, jak se říká VWAPu, vůbec ten trh netestoval. Jo? Takže teďka uvidíme, jak ten trh bude následně se chovat v tomto týdnu, ale jsou velice dobře najetý, obzvlášť po signální svíčce dolů. Samozřejmě je to protitrend, to znamená, že pokud nám ještě vystoupají kus nahoru, není s tím vůbec problém úplně zajít aspoň do toho openu vlastně toho minulého týdne a potom tam bude ten pád. Úplně jako na pohodu, nicméně teď jsou velice dobře najetý na tu korekci. Když se podíváme na 4hodinový graf, kde máme ten monthly profil, tak vidíme, že ten trh zavírá velice neutrálně, protože zavíráme vlastně na VWAPu toho minulého měsíce. Jsme teďka uvnitř, 4hodinová struktura je porušená na short, to znamená, že se nacházíme v pullbackovém pohybu z daily, ale v trendu na 4 hodině. To znamená, že máme potvrzený korekční pohyb v rámci daily, takže ideální, když já jsem přeskočil daily. Přeskočil jsem daily. Tady máme tu daily, to by bylo moc rychlý. Tady vlastně vidíme, že máme taky signální svíčky do shortu v rámci daily. Struktura teďka aktuální je tady, nicméně je to osamocená svíčka. Zavíráme teďka pod ní. Velice důležitý target je tato range, kterou ten trh tady nechal, kdy vlastně testoval projetej swing. Jo? Ukazoval jsem to na euru, že tyhle ty swingy se testujou. Tady máte krásně vidět, jak to zlato krásně testovalo ten swingový pivot, než vlastně odletěli nahoru. Byla nad ním rotace, odjeli, to znamená, že tady velké množství volumu pro to, aby si ten trh tohle mohl dojet. Jo? Je to vlastně první engulfová zóna, je to začátek tohohle z toho dlouhého trendu, několika denního trendu nahoru a tohle se samozřejmě dojíždí, zase to máme otestovaný ze spousty timeframeů, ty začátky těch trendů se testujou, těch rozjezdů, to znamená, že tohle je velice dobrý target pro následující týden, aby si ten trh dojel vlastně tu oblast. Budeme tím pádem mít potvrzenou změnu struktury na té daily. Tady je super support a tady už máme schody, o kterých jsem mluvil vlastně i v těch následujících týdnech, jak ten trh tady krásně tvořil schody, jeden, druhý, třetí. Tady máme poslední ten weekly close, který jsem ukazoval, protože tady máme vlastně jeden weekly close netestovaný, tady máme druhý, tady máme třetí. A tyhle ty schody, ty trhy mají tendenci prostě dojíždět najednou, že je prostě vypláchnou. Já nechci úplně jako říct, udělají to tento týden, ale pokud tento týden bude tam ten korekční pohyb dolů, dokonce změní tu strukturu, tak už to bude velice pravděpodobný, že tyhle ty schody prostě ten trh bude chtít vysmáhnout. A prostě pravděpodobně vysmáhne. Tyhle ty schody se fakt jako vybírají. To znamená, že tohle je to super target, kam ten trh by se měl vrátit. Měl by tady nějakým způsobem rotovat, nebo tady být nějaká reakce, jakmile se to tady, klidně i otočení vlastně trendu na nižších timeframech, jako je třeba 60, jakmile to vrátí zpátky, no tak velká šance, že ten trh tohle to prostě vypláchne. To znamená, že jak jsem ukazoval na tom weekly, 3 netestovaný weekly close, tady na to jsou udělané zóny, které jsou spojené buď to s tím close, anebo s tím volume. Ten trh spíš dojíždí to volume, než že by dojel nějakou osamocenou close. Tady v tuhle chvíli je to výborná close, protože ta close je na engulfové zóně, na tom začátku toho rozjezdu, takže tohle by ten trh opravdu měl dojet. Co se týká z toho close, je to těsně před engulfovou zónou, taky by to měl dojet, no a tady ten close je přímo ve volumu a dokonce pod volumem, takže tyhle ty vlastně schody počítám s tím, že se prostě vyberou, až ten trh tam prostě bude najetej a potvrdí nám změnu na té daily a udržíme tu 4. Jo, to je strašně důležitý, udržení té 4. Jo, nádherný shortový svíce jsou signální, takže opravdu super na možný pokračování dolů. A že by ten trh jako se tak tady zastavil a zase se jako otočil a zase jako pokračoval, bez opět zase netestoval žádný support,
nepřijde mi to úplně jakoby pravděpodobný, samozřejmě to ten trh udělat může, budeme potom v průběhu toho týdne stejně sledovat chování jednotlivých dní a v jednotlivých dnech, takže tam velice dobře potom prohlídneme, jestli ten trh bude chtít pokračovat v té korekci, anebo se prostě otočí a pojedeme prostě zase nahoru. Jo. Teď aktuálně to vypadá, že by prostě tyhle ty věci dojet měl dole, jo, z toho daily. Když se podíváme na tu 4 hodinu, tady je vlastně hezky vidět, jak ten trh krásně vypláchnul, tady bylo to čtvrteční bu, tady pak byl ten výplach, že jo, který ten trh udělal v rámci toho pátku. Dojeli jsme teda vývap aktuálního měsíce, dneska už minulýho měsíce, to znamená, že tam je close taková neutrální, protože zavíráme vlastně v té oblasti toho zájmu uprostřed na tom vývapu, u té férové ceny, ten trh dělal krásné schody i v rámci toho, jak jel nahoru, jo, tady to je krásně zase vidět, jo, jeden schod, druhý, třetí, čtvrtý, trh se rozjede, prostě vybere všechny. Velice často se tohle dělá a je pravda, že se to dělá pro pokračování longu, jo, to znamená, že tady potom právě budeme hledat, jestli ten trh bude držet tu 4, bude držet ty klíčové úrovně i z těch nižších timeframeů, i co se týká profilu. A pokud ne, no tak prostě pojedeme s trhem tam, kam zóna prostě ukazuje v rámci naší strategie. Jo? Nicméně, když se podíváme na ten měsíční profil, tak 4 je jasně do shortu. Tu prostě máme změněnou, jsme v jasném trendu dolů z pohledu 4 hodiny. Co se týká monthly profilu, tady je výborný target, protože to je VPOCčko měsíce, takže tohle to si jako dojet skvělý, co by prostě ten trh udělat měl v rámci periody. To znamená, že jakmile se dostaneme pod vlastně ten vývap toho minulého měsíce a budeme držet rezistenci na nižších timeframech, tohle je to prostě jasný target, kam jsme se měli dostat. Je to vlastně taky weekly close, je to vlastně ten první weekly close, který nebyl testovaný, a pak tady je třetí až tady dole. Nicméně tady ještě u toho je velice silná volume, netestovaná, hlavně je to VAH minulýho měsíce. Ty trhy prostě ty profily opravdu jako respektujou, jo? Hodně dlouho to respektujou, než se nějakým způsobem rozjedou, proto teďka z začátku ideální tyhle ty targety. Ano, je to tady hodně nahuštěný, co se týká těch levelů a zón. Je to z důvodu toho, že tady byla hrozně nízká volatilita. Tady ty svíčky byly hrozně mrňavý oproti tomu, co jsou teď. Jo, proto třeba nahoře jako těch levelů nebo těch zón a levelů moc není, protože se strašně zvětšila volatilita. Jo, tady prostě opravdu 1-4 hodina měla jako několik dní v té minulosti. Jo. Dokonce 60 minulý týden v pátek, myslím si, že to byla asi 5. před close, udělala stejně velký pohyb, měla stejně velký ATR jako celý minulý týden. Jo. No, předminulý, takže jako prostě ta volatilita se strašně zvedla. Proto je to teďka takhle tady nahuštěný, protože to vychází vlastně z toho, jak se ten trh choval předtím. Tady ideální teda target, kam by ten trh mohl dojet, je to právě ten close, netestovaný close týdne na VPOC monthly, velice dobrý target, kam bychom se měli dostat. Další target, to je další close týdne, zároveň je to vlastně na netestovaný VAH daily, to je velice dobrý target, tohleto je právě netestovaný VPOC týdne, tohleto, a tady dole poslední ten close netestovaný tady dole, takže tam jsme se jako taky mohli dostat, ale za mě by tohle byl úplný finish, protože jsme proti struktuře na weekly, je tam trendový pivot u toho, je to poslední gap, to znamená, že úplně nejzaší target, kam předpokládám, že by mohli dojet, je tady. Ale strašně bude záležet na tom chování toho trhu v průběhu toho týdne. Nicméně klíčové úrovně, do kterých já budu targetovat v rámci intradenního obchodování, jsou právě tyhle stej, aby ten trh tohle dojel. Jo. Co se týká longů, pro longy budu potřebovat, aby jsme si změnili minimálně 60-30 do longů, s tím, že se potom budu pohybovat v korekčním pohybu ze 4 hodiny, protože 4 hodina je stále v pullbacku, nebo stále v trendu dolů, takže jsme v daily pullbacku ve 40 dolů, a pokud změníme 30-60 na long, tak ty moje targety budou pouze ty projetý VPOCčka, budu očekávat, jestli ten trh se bude chtít to změnit i na té 4 anebo ne. To potom bude velice dobře vidět na tom nižším timeframe, až pojďme na 60 společně s weekly profilem. S tím, že co se týká longu, tak tady poslední target, pak už je zase jenom all time high a samozřejmě měsíční likvidita,
Pak už zase budeme dělat targety pravděpodobně v rámci i FIBA, protože konečně tady FIBA zase budeme moc použít, protože teď to FIBA jako použít a dělat tam nějaký trojnásobky, čtyřnásobky mi jako nepřišlo jako dobrý. Nicméně pokud se tady zase rozjedou, už nám tady udělají nový swing a budeme to nějakým způsobem schopný měřit, jo? A dělat z toho targety, jinak samozřejmě tady nahoře potom ten trail sám o sobě a sledovat to v rámci i intraday. Jo? Nicméně, když se podíváme na 4hodinový TVIčko, který hodně používáme právě v té naší skupině, vím, že spousty z vás jim to třeba nic neříká, není to žádný MACD, ani žádný RSI, žádný takovéhle věci, je to úplně něco jiného. Vidíme, že to máme v kanále, je to prostě úplně na nějakým minimu, to znamená, že při změně na nižším timeframeu korekce si to prostě teďka o to říká, jo. Že prostě bychom tam měli udělat nějakou korekci předtím, než bychom měli vybrat tyhle levely. A tenhle ten návrat vlastně do toho projetého volumu, který je navíc u netestovaný VAL weekly toho minulého týdne, to se znovu ukážeme, tak tady se to bude rozhodovat, jestli se bude pokračovat dál, anebo ne. Takže to byly klíčový úroveň, co se týká 4 s monthly profilem, zase si řekneme, který jsou stejný v rámci týdne. Když se podíváme na týden, jak vlastně zavřel, jak vlastně ten trh zavírá, tak tady vlastně vidíme, že zavíráme pod VALkem toho minulého týdne, velice agresivně, protože zavíráme nejenom pod VALkem toho minulého týdne, ten trh zároveň testnul VAHčko toho předminulého týdne, který neotestoval, když otevíral, ale už nám tady udělal vlastně 2 těla svíček uvnitř. Jo. To znamená, že on nám vlastně vlez do oblasti hodnoty, kde ještě nebyl, potom co ten trh z toho vyjel, a pozor prostě jako na to, jo, na to možné pokračování. Já si osobně myslím, že díky tomu TVIčku na té 4 hodině nemáme už moc prostor kam jít, to znamená, že skvělá rozhodná hladina bude tohle. Tohle to bude výborná hladina, kde se bude rozhodovat, jestli ten trh půjde nahoru, anebo budeme pokračovat v tom korekčním pohybu. Tohle je prostě pro mě osobně velice klíčová hladina, protože je to 60ková struktura do shortu na kompletním kontextu trhu, plus je to na projetým kontextu trhu a jsme na hraně VAL weekly. Pokud ten trh se sem vrátí a udržíme ho, budeme tady vytvářet rezistence, porušovat supporty a TVIčko s volbarem, a samozřejmě z pivota nám bude ukazovat, že prostě nahoru se nepůjde. Budou nám ukazovat zamítnutí pokračování longu, tak odsaď budou velice dobrý shorty na pokračování. Právě do těch levelů, který jsem ukazoval na té 4. Pokud ne, a dostaneme se do té valové array nad tohleto volume, tak žádná korekce se konat nebude, dokud z toho zase nevyjedeme. A budeme testovat VWAP minulýho týdne, včetně VPOC minulýho týdne. Tohle to prostě bychom měli jít testovat, pokud se dostaneme do té value array, s tím, že ten trh samozřejmě, jak bude nad VPOCčkem, měl by pokračovat do poslední rezistence, kterou tady ten trh má, a následně all time high a zase trail. Tohle to za mě je velice klíčová úroveň pro to, jestli na tom zlatě bude pokračování longu, anebo pokračování longu nebude. Jo, tady si můžete všimnout tu zvýšený volatility, kdy vlastně jedna jediná svíčka, takže to byly 4 hodiny před close, je tak velká, že vlastně obsáhla celou value arrayu toho předminulého týdne. Jo. Obrovsky zvýšená ta volatilita. Co se týká těch shortů, tam samozřejmě, pokud ta volatilita bude držet, tak 60-minutový kontexty trhu budou používat pouze jako nějaký velice jako takový jemný dílčí targety. Měli bychom dojíždět ty targety z té 4 hodiny, vždycky, když je zvýšená volatilita, tak spíš sleduju vyšší timeframe, protože ty malý timeframey, který tam v minulosti ten trh nechal, nějaký věci z nich se velice často přejíždějí a ten trh se zajímá spíše o ty targety z těch vyšších timeframeů. Když se podíváme na tyhle timeframey, tady netestovaná VAH weekly, velice dobrý timeframe, je to zároveň i na volumu, hnedka další volum VPOCčka weekly je tady pod tím, to znamená, že tyhle 2 levely pro mě budou hodně důležitý, vychází to potom i z té 4 hodiny, kam vlastně by se měli podívat, no a pak jako pokračování a samozřejmě dojíždění dalšího VPOCčka weekly a dojetí vlastně těch gapů po tom openu, co vlastně ten trh tam nechal těch týdnů. No, tady je to docela jako nahuštěný, říkáme to podle toho, jak se zvýšila ta volatilita. Když se podíváte na svíčky, které byly předtím, tyhle hodinovky, tak to je nic, to prostě oproti tomu, co to dělalo teď, poslední vlastně 2 dny, je prostě nic. Tady opravdu jedna svíčka dělala VAčko předchozích týdnů nebo dní, jo, to je
Teď je to prostě opravdu extrémně volatilní. Jo? Ty svíčky se opravdu zvětšily. Nicméně to nic nemění na tom, že nejklíčovější úroveň pro mě na příští týden je tato, s tím, že pokud ji udržíme, shorty do targetu ze 4 hodiny, který jsem ukazoval, co se týká longu, jakmile se dostanou dovnitř, budeme testovat už po zvýšené volatilitě právě tyhle ty levely, který ten trh tady nechával, včetně VPOC toho týdne a měli bychom prostě pokračovat směr nahoru. Jo? Na ten následující týden. Tady máme ještě připravený už levely a zóny na to pondělí, s tím, že tady je právě ta klíčová úroveň, kam jsme se vlastně měli podívat, kde se vlastně bude rozhodovat. Je to zároveň, není to jenom VAL weekly, je to zároveň i zóna VPOC toho pátku, to znamená, že velice důležitá oblast, nejsilnější oblast pro to pondělí, bude záležet, kde budou v rámci Asie. Aziati toho teďka hodně jako šlapou v té asijské seanci, takový ten standardní průběh. Asie pohyb jako kráva, Evropa prostě prcás a ke konci Ameriky se to rozjede. Taková ta klasika, která teďka tady byla. Jo. Takže uvidíme, co nám udělá Asie, jestli už budeme mít tohleto dojetý, jestli tam bude razantní pohyb, jestli nebudeme už uvnitř value array toho týdne, tak to prostě pro mě bude směrodatný pro to pokračování. Tady dole jsou potom zóny připravený, říkám, budu se spíš řídit 4hodinovýma targetama, protože jak se zvedla ta volatilita, tak se předpokládá, že to ty trhy budou přejíždět. Takový ty standardní věci, jako jsou 60kový struktury, to podle mě ten trh moc extra respektovat nebude. Budou právě spíš zajímat ta 4 hodina a to volume z toho vyššího timeframeu, ne ani tak třeba z daily, ale i třeba z těch vyšších timeframeů, jako je třeba ty VPOCčka z weekly a tak dále. Takže to jsou náhledy, co se týká zlata na ten následující týden, včetně těch klíčových úrovní. A budeme se podívat na ESK. A ESK zase začneme na vysokém timeframeu, co se týká profilu z roku a weekly svíček. Tady vlastně vidíme, že ten předminulý týden přišel test VPOC minulýho roku, včetně VAH minulýho roku, nicméně trh zatím nebyl schopný udělat vyšší close. Dobrý je, že tam nejdeme z nižší close, to je strašně důležitý pro pokračování trendu nahoru, že nejdeme nahoru z nižší close po nějakým extrémním výběru. Tady ten trh byl schopný otestovat takhle klíčovou úroveň, pak se zase rozjet zpátky nahoru a ještě teda nemáme vyšší close, ale důležitý, že nemáme nižší close. My tady ani tak jako nejedeme na pivotový liquidity, ale zajímá nás ta close, která je pro nás mnohem důležitější než klasický stíny. To znamená, že close nižší nebyla, takže pro nás skvělý na možný pokračování nahoru. Jo? Zase vykopnutí all time high. Ta doba teďka tomu docela jakoby nahrává, hodně to tahá teďka samozřejmě i ty technologie, které jsou součástí toho ESK. To znamená, že uvidíme, jak teďka budou probíhat ty earnings, co nám vlastně řeknou ty páteční makra, ale teďka aktuálně na tom ESK pořád vyšší close. Další close teďka teda nepřišla po testu, ale tam může přijít v pohodě ten následující týden. A zatím jako vůbec nic nenasvědčuje tomu z pohledu z toho grafu, že bychom měli jít dolů. Nic tomu nenasvědčuje. Ano, vykopli jsme likviditu minulýho roku, přišla tam prostě nějaká korekce, ale ta korekce přišla jenom do logického targetu v rámci toho korekčního pohybu. To si pak ukážeme na těch nižších timeframech. To znamená, že tam nám jako nic nenasvědčuje teďka aktuálně, že bychom prostě měli dělat nějaký pád. Tady to furt jako ukazuje, hele, prostě měli bychom prostě furt pokračovat nahoru a nahoru a nahoru, protože aktuálně je to teďka takhle nastavený ten trh. To znamená, že jsme před překonáním další all time high a budeme pokračovat. Aspoň takhle to teďka aktuálně je nastavený. Když se půjdeme podívat na daily, tak co se týká daily, tady vlastně je vidět ten výběr té likvidity, porušení swingového pivotu, to znamená, že neustálý pokračování nahoru. Tady máme, sice jedeme z nižší close, ale ta nižší close, tohleto bylo to, co jsme tady řešili, když byli tady nahoře. Ukazoval jsem, že tady jsou Včka, který prostě ten trh nenechává takhle ty osamocený svíce, testuje je před těma rozjezdama. To znamená, že ten trh nakonec teda udělal to, co šlo, to, co měl. To, jak to udělal a proč to tak bylo, to tady dneska nebudeme rozebírat, nebo zase YouTube zablokuje. Nicméně potom teda přišel ten pohyb nahoru, byl tam ten nový vyšší close nad tím swingovým pivotem, teď aktuálně v logickém korekčním pohybu. Máme tady aktuální strukturu do longu, je to zároveň velice silná longová aktivita, protože ze spoda máme zamítnutí pokračování shortu,
jsme po vyšší close, testujeme strukturu na daily, na vysokém volumu, pokračování longu. Tady prostě ani na té daily teďka není vůbec patrný, že bychom měli dělat nějakou silnější korekci. Důležitý je, že máme signální svíčku do shortu, máme 2 po sobě, ale dojeli jsme jenom do toho supportu, nikam jinam. Nebylo tady přejetí supportu, nebylo tam porušení trendového pivotu, nebylo tady porušení struktury, nebyla tady ani nižší close, není tady vůbec nic. To znamená, že ano, máme to tady, tohle z navýšení toho volumu mohlo klidně být jenom náběr pozic, vlastně uplatnění zisků, výběr zisků, nabrání nových pozic, pokračování nahoru. Uvidíme, jak to bude v tom následujícím týdnu, jak budeme zavírat. Nicméně teď, jak jsou nastavený pro nový týden, z pohledu weekly a daily nejsou žádné indicie, že bychom prostě měli jít dolů. Teď v tuhle ten moment, kdy dělám tyhle ty náhledy, nejsou tady žádné indicie toho, že bychom prostě měli extrémně vypláchnout. Jo, v tuhle chvíli. Budeme se podívat na 4 hodinu, kde se nám to vlastně lépe vykreslí. Zase máme tady měsíční profil, takže za mě super. A tady si pojďme připomenout tu klíčovou oblast, o které tady já mluvím už několik týdnů, už možná víc než měsíc, a to je tady ta oblast, tady toho šedivého obdélníku. Tak jak jsme si řekli, že na zlatě je klíčová oblast, která mi bude říkat, kam se budeme pohybovat v rámci týdne, tak na ES je to samý. Je to furt tato oblast, který se ten trh neustále vrací. Celá oblast začala už v minulosti, ale tady, když se podíváme na ty reakce, jo, tady byla struktura na 4 hodině. Já se vždycky strašně rád vracím do té minulosti a hledám tam právě tady ty klíčové oblasti, protože ten trh na to má obrovský ty reakce. A to vlastně ukazuje, jestli ten trh půjde nahoru dlouhodobě, anebo jestli půjde dolů a jestli se to celý otočí. A je to hlavně oblast, kde se velice dobře nabírají pozice. Tady vlastně byla 4hodinová struktura na long a na short a ten trh tady u toho rotoval. Pak ji porušil a udělal tady u toho range. Pak se od té range odrazil jednou, udělal tady range, odrazil se tady po druhý. Pak ji teda přejel při open, podle ten hnusný gap, že, co se tady stal. A následně ji měl jako rezistenci. Tady prostě ten trh ji respektoval jako rezistenci. No jo, a tady udělal vyšší close a teď jsme tady. A jsme úplně na té stejné hladině, kde ty trhy buď to rangeovaly a rozhodovalo se o tom, jestli od toho bude odraz delší, anebo ten trh to přejel a potom jsme nějakou dobu, z pohledu 4 hodin je to obrovská doba, že jo, v rámci intradního obchodování, vidět, že jsme na velice klíčovém supportu a brát si tam ty naše obchody, které se pohybují někde okolo těch 1,5 a výše, spíš mnohem výše, tak je vždycky dobrý, že vidět, kde tyhle ty klíčové hladiny jsou. To znamená, že pro mě na UESK je tohle velice klíčová úroveň. Jsme po testu tady tý osamocený close, po tomhle tom gapu, co ten trh tady udělal. To byl ten minulý týden. Jsme po testu tý osamocený close. Máme ukončený profil z mantly a to je jaký velice klíčový. To znamená, že pokud mám oblast, kde ten trh velice často reaguje, rotuje a rozjíždí se do trendů a jsem tam znova, tak je potřeba se podívat, jak jsem na tom v rámci ukončeného měsíčního profilu. Teď aktuálně mám VPOC tady nahoře, co se týká profilu minulého měsíce a VPOC před minulého měsíce je tady, já jsem přesně mezi tím. A ještě jsem zavřel vlastně neutrálně v rámci toho vývapu. Tohleto je buď to na rozjezd nahoru, že prostě uděláme tu novou all time a prostě pofrčíme, nebo je to na prcas, že prostě ten trh tady bude rotovat mezi VPOCčkem tohohle měsíce, VPOCčkem minulého měsíce a bude mu trvat, než se zase zpátky rozjede. Jsme teďka aktuálně na struktuře na daily prolong, na velice klíčový úrovni, ale 4 hodinu máme otočenou. Ten trh se s tím musí nejdřív vypořádat a ukázat nám, jakým trendem teďka jakoby pojedeme v rámci intradaye. Protože teď jsme nastaveni na prcas. Takže pokud jsem říkal, že na weekly nemáme vůbec pochybnosti teďka o tom, že by měla přijít nějaký short, na daily taky nevidíme, že by tam měly být shorty, tak na 4 hodině můžeme říct, že teďka aktuálně je to spíš na prcas. Je to prostě spíš na range, která prostě bude tady nějakým způsobem eskalovat a tady se bude rozhodovat o tom, co se vlastně bude dít. Pokud se dostaneme pod tu oblast, tak to bude úplně na prd, protože půjdeme do téhle oblasti. Protože to je VPOC minulýho roku a VAH minulýho roku.
Tohle ta oblast. Zároveň je to zamítnutí pokračování shortu. Je to oblast z toho zamítnutí a ta se chodí testovat. To znamená, že pokud budeme pod tím a budeme zároveň teda mít 4hodinovou strukturu do shortu, budeme pod klíčovou úrovní, budeme pod VPOC 2 měsíců a tady toho moc jako není dole. Tady jako, je to celkem jako prázdný, dojet si pro ty likvidity a dojet si do z toho počátku, z toho rozjezdu nahoru a zároveň zase do oblasti VPOC roku a VAH roku, tak to budu sledovat v průběhu týdne, pokud se budeme pohybovat tady. Pokud tady ten trh bude rangeovat a u toho rangeování mi bude posouvat oblast hodnoty směrem nahoru v rámci té range, uvidím na naší deltě v rámci range, že tam je převaha prodávajících agresivních, že ta delta jde obrovsky do mínusu a zároveň budu vytvářet supporty, tak to velice pravděpodobně budu targetovat sem do z toho swingu a do all time high a pokračování. Jo? Teď bude velice klíčový vidět, jak se ten trh teďka tady bude chovat. Jo? V rámci té 4 hodiny. A targety jsou jasný. Do shortu návrat do VPOC a VAH minulého roku. Co se týká longu, vrátit se zpátky do tady z toho vlastně levelu, kde máme začátek je VPOC toho měsíce, nicméně z pohledu price section a z pohledu range a z pohledu kontextu trhu je to až tady nahoře. Až vlastně tady to VPOC té range, trendový pivot, swingový pivot, all time high, až tohle je ten target. Proto OK, první test VPOC měsíce pravděpodobně korekce, jakmile mi udržejí support a budou mi posouvat tu oblast hodnoty směrem nahoru, i to volume, a uvidím tam zápornou deltu, no tak to bude pravděpodobně sem, a jakmile to překonají all time high a tady nahoře máme targety z FIBA, z prodloužení, co se týká ABCD, tak tady nahoře jsou 100% z 4 hodiny a z daily, jako dobrý target pro následující týden. Jo? Teď aktuálně prcas range, nevypadá to úplně jakoby super teďka z té 4 hodiny. Když se podíváme na 60 minutu, tak na 60 minutě nám to všechno jenom potvrzuje, jak vlastně teďka se tady chovají. Tady vidíme, že zavíráme pod vývapem toho minulého týdne, zavíráme pod VPOC minulého týdne, zavíráme vlastně de facto u VALK toho minulého týdne, což je zároveň VPOC předminulého týdne. Tohleto nám jenom umocňuje to, že jsme prostě v range a umocňuje nám tuhle oblast té 4 jako velice důležitou. Protože pokud ten trh v rámci týdne se nám dostane mimo value areu a dostane se nám pod VPOC předminulého týdne a sedí nám struktury 4 hodina 60, 30 do shortu, tak to bude pád. Bude to prostě pád a měli bychom prostě jako vypláchnout, až budeme tady pod tím a prostě poletíme dolů. Tady dole jsou velice dobrý targety na dojetí, jsou tam kontexty trhu jak z 60, tak z té 4 a je to zároveň to VPOC roku a VAH roku. Navíc u toho je netestovaný VPOC daily, je to ten počátek toho trendu a měli bychom se teda v tom případě pohybovat v této celé oblasti v tom následujícím týdnu a dojet si tohleto. To, jestli potom porušíme to VPOC roku, jestli se dostaneme pod to, já osobně to tady samozřejmě budu sledovat, pokud se budeme pohybovat tady, ale budu tady potřebovat jako nějaký opravdu dobrý potvrzení, že prostě chceme jít dál dolů. Ono jako shortovat proti VPOC roku, když jsme na tom, no, není to úplně jako to pravý, co bych jako bych chtěl dělat, protože tam samozřejmě se doba reakce nějakého rozjezdu může pohybovat v rámci dnů, ne-li týdnů, jo? To znamená, že jako čekat tam potom nějaký velký pohyby není úplně super, spíš tam jako čekat nějaký menší potenciály v rámci nastavení z nižších timeframeů. Tak, co se týká teď, jak je nastavená ta 60 minuta, jak jsme na té klíčové úrovni z té 4, teď aktuálně jsme v range, tady byl velice dobrý vstup do longu v rámci konce minulého, toho pátku, přišli jsme do range, potřebujeme teďka pro nějaké pokračování longu do této oblasti, která je shodná ze 4 hodinou i s 60, jsou tady dokonce 2 swingové pivoty, dva netestované kontexty toho trhu, takže dostat se sem úplně jakoby super, potřebujeme mi tady ta 60. Buď to jsem to bral na low range do těch longů, samozřejmě to samý platí pro shorty, byla to prostě z high té range, která je teďka aktuálně tady, jsme teďka prostě v range a to jak na 4, na 60. Trh se nám prostě musí hnout, anebo pokračovat v nějakém potenciálu v rámci range,
a jezdit prostě s tím trhem v range, dokud mi ten trh jako někam neodletí, nebo dokud mi právě nebude prokazovat v té range buď to extrémní deltu, a to je na jednu nebo na druhou stranu jedno, jestli tam bude extrémně pozitivní nebo extrémně negativní, to jenom prostě bude umocňovat ten směr, to mi v tom pomůže. A v rámci toho nastavení pivot close na těch nižších timeframeů mi to jenom bude potvrzovat a můžu potom s tím trhem jet do toho směru, kam je tam vlastně největší pravděpodobnost, že ten trh pojede. Aktuálně na weekly jasný long, daily jasný long, 4 hodina prcas, 60 prcas. Je prostě potřeba si teďka počkat, co se vlastně teďka na tom ESku bude dít a neočekával bych tam nějaký extrémní potenciál. To se samozřejmě všechno může změnit. Děláme to v neděli, po pátku, můžeme přijít, bude tam gap, bude tam Ázie už nějak jako rozjetá a můžeme potom jako říct, jo jasně, už nám to prokázal jeden. Důležitý je si říct, kde jsou ty klíčové úrovně a jak se ten trh prostě bude pravděpodobně chovat, jo, teďka. Takže to jsou, co se týká úrovní na ESku, jak z weekly, daily, 4 hodiny 60, co se týká 30, aktuálně beru pořád tohle jako nejsilnější zónu. Je to právě ta 4 hodina, že jo, kterou jsme si ukazovali, je to zároveň VPOC toho minulého měsíce, je tam VAL minulého týdne, to znamená, že tohle to beru jako klíčovou oblast. Pokud budeme pod tím, vůbec nebudu váhat s těma shortama, vůbec nebudu váhat shortovat s tím trhem. Jakmile tohle to udržíme, dostaneme se nad VPOC toho pátku, budeme mimo value array, budu prostě počítat s tím, že jsme otevřeli uvnitř value array týdne, budeme nad value arrayou pátku, zároveň nad vývapem z toho minulého týdne, bude pro mě jasný target, kontext trhu na 60, kde je zároveň VPOC minulého týdne. Jasný prostě target s možným pokračováním samozřejmě do druhé hrany toho VAčka až all time high a pokračování do těch levelů z toho FIBA. Tady, jakmile se dostaneme pod to, budeme pod vším tím, co jsem ukazoval z těch vysokých timeframeů, dokonce pod VPOC toho minulého měsíce. Jsem říkal, vůbec nebudu váhat tady shortovat do oblasti VPOC toho minulého roku přes vlastně tyhle dílčí targety, kde je třeba to netestovaný VPOC daily, VAL před minulého týdne, ale až prostě do téhle oblasti, kde je to VPOC roku plus VAH roku. Tohle to prostě budu brát jako velice silný target a budu opatrnej tady s potenciálem. Neříkám, že nebudu vstupovat do trhu, ale budu opatrnej s potenciálem, protože ta reakční doba prostě může být dlouhá a já se určitě nechci zavřít v průběhu intraday do nějaký ošklivý range. Tak, to bylo, co se týká ESK. Ukážeme si jenom rychle, abych vás tady dlouho ještě nezdržoval. Ukážeme si Nasdaq stejně jako u všech ostatních. Roční profil, týdenní svíce. Ten Nasdaq není úplně tak skvěle nastavený do trendu jako třeba to ESK. Nasdaq je v range, máme tady porušený trendový pivot, máme porušený složený engulf nahoru, otestování vršku range, zamítnutí výletu z range a jsme prostě uprostřed. Takže ten nám už ukazuje už na tom weekly, že prostě jsme v prcasu, ten Nasdaq, že je potřeba si nějakým způsobem hnout. Já jsem očekával, že po těch earnings, které teďka vlastně byly hrozně důležitý pro technologie, ten trh prostě jako něco udělá a ještě prostě jako nic pořádného neudělá. Já jsem čekal jako nějaký právě výlet z téhle range. Vidíme, že ten trh rangeuje na VAH minulýho roku a nechce prostě jít ani nahoru, ani dolů. Ze zhora ho drží PAčko a vlastně rotační pivot s likviditou. Ze spoda ho drží to VAH a ten trh prostě rangeuje. To znamená, že ideální vstupy na vlastně do trendu nebo do potenciálu jsou od hrany VAH po hranu vlastně té range. Nicméně prostě tohle to není prostě úplně jako ideální nastavení a je potřeba, aby ten trh se prostě nějak hnul, aby nám prostě něco ukázal. Výlet z range nebo cokoliv. Zatím na high range to tam do high range cílit, od high range hledat otočky a čekat, co se vlastně bude dít. Jo? To samé vlastně platí i pro to VAH toho minulého roku. Když se podíváme na daily, tak z pozice daily jsme teďka aktuálně úplně stejně jako ESK. Nasdaq je nastavený trošku jinak, ten tady vlastně v průběhu toho týdne testoval velice silnou hladinu, což vlastně bylo plnohodnotný kontext trhu z daily, kde jsme měli VPOC range a měli jsme tam gap, byl tam swingový pivot, krásně si proto ten trh došel, pak vlastně přišla ta otočka, teď vlastně aktuálně jsme zpátky v té range
uprostřed té range, což není jako úplně jako samozřejmě jako super bait uprostřed range, protože co jako od toho, že jo. Takže zase reakční doba, je potřeba si počkat, dobrý, že tady dole jsou likvidity, k dojetí, který by ten trh mohl dojet, nicméně prostě jsme uprostřed range. Taky prostě jako úplně, že by to jako bylo super, se prostě jako říct nedá, jo. Takže, a když se podíváme na 4 hodinu z pohledu monthly, tak dost podobně, jo. Vidíme, že jsme zavíráme u VWAPu, lehce pod VWAPem, jsme taky u VPOC minulýho měsíce, jsme pod VPOC před minulýho měsíce a jsme taky na té klíčové úrovni úplně stejný, jako má to ESK. Když oni to mají trošku rozházený tady, není to tady úplně tak pěkný, jako u toho ESK, ale jsme prostě na supportu. Jsme prostě na supportu velice silným a teď prostě bude záležet, co se tady bude dělat, co se tady bude dít, jo. Tady na tomhle tom supportu změna na 60, OK, možný pokračování, jakmile tohle to projedou, jdeme prostě dolů a dost podobný nastavení jako to ESK, jo. Ten Nasdaq je prostě blbej v tom, že spoustu věcí tam má nedojetých, vypadá ten graf úplně jinak třeba na té daily, že prostě ESK to dodělá a otočí se, ale Nasdaq to neudělá, ale otočí se taky, protože prostě to táhne to ESK. A prostě jako je tam jakoby spíš v rámci toho ESK. Když se podíváme ještě na weekly, tak tím, že jsem ukazoval ty klíčové úrovně, tady to je dost podobný. No. Tím, že jsou teďka na té 4, na tom velice důležitým supportu, tak on to je velice důležitý support i z pohledu profilu, protože my zavíráme pod VAL minulýho týdne, zavíráme zároveň uvnitř value array toho předminulýho týdne, i pod VPOC předminulýho týdne. Ale furt to ještě není ono, furt to ještě jako není to pravý ořechový. Jo? Ze zhora máme už pivoty do toho shortu, už to tlačíme. Pro mě osobně by bylo úplně ideální, aby tady testli tohle volum, co tady nechali. Úplně stejný, co tam nechalo ESK, že ESK si to už testlo. Budeme testovat tohle stop, abych tam chtěl vidět pullback do téhle oblasti, úplně nejlepší prostě celou porušit z té 4 a tady potom budu sledovat to chování na tom VAL minulýho týdne. Úplně superový místo, kde prostě sledovat to, co tam ten trh bude dělat. Pokud se dostaneme dovnitř, tak jasný, jdeme prostě pro to VPOC toho minulýho týdne, plus ten VWAP, tady prostě velký zásek a bude záležet nad tím, jestli to překonáme. Pokud to překonáme, můžeme letět, stejně jako to ESK. Pokud to nepřekonáme a budeme tady vyset, no tak začneme takhle tady zase rangeovat a budeme zase prostě čekat na to, do jaký strany ten trh buď to vyjede, anebo budeme sledovat sofistikované věci, jako je posouvání VPOC v rangích, jako je posouvání VAčka v rangích, jako je delta v rangích a to nám bude napovídat, kde vlastně jakoby brát ty obchody a kde je vlastně jakoby ten nejvíc pravděpodobný rozjezd do kterého toho směru. Jo. Takže jak to ESK, tak ten Nasdaq prostě teďka aktuálně nastaveno prostě na tu range a je potřeba to sledovat. Zlato hodně ustřelený na 4, pravděpodobně nějaká korekce, tam je úplně jasná zóna, kde se to bude sledovat. Co se týká eura, najetý prostě dolů do toho gapu, co tam nechali, plus možný pokračování a taky bude záležet na to, jak se budou chovat na tom VAL-ku toho minulýho vlastně týdne. OK? Takže za mě dneska všechno. Děkuji vám za pozornost. Udělal jsem hodně opatření pro to, aby se to v nahrávce nesekalo, takže když to bude potom pouštět ze záznamu, tak už by se ten kurzor neměl vůbec sekat. Takže si myslím, že to bude super, tak mi dejte zpětnou vazbu, obzvlášť vy, co tady to koukáte ze skupiny, jestli to tak opravdu je. A přeju vám všem dobrou noc, dobře se vyspěte na následující týden obchodní, který je našpekovaný nějakýma super makrama, mělo by to být zase volatilní, tak ať jste připravený fresh a já vám samozřejmě budu držet palce při obchodování v tom následujícím týdnu a budu rád, když se uvidíme ráno při live náhledech a potom samozřejmě na chatu. Takže ještě jednou dobrou noc, děkuji za pozornost a mějte se fajn. Čau, čau.